Vývoj a výroba obráběcích strojů, to je nejstručnější možná charakteristika akciové společnosti Tajmak ZPS. Společnosti s více než 100letou tradicí strojírenské výroby patří v České republice ve výrobě obráběcích center a více vřetenových automatů čelní postavení. V praxi se tu vždy úspěšně snažili o pokrokové výrobní postupy a dnes ještě více akcentují propojení vědeckých poznatků s výzkumem a následnou výrobní praxí. V posledních letech se naše firma zaměřuje na spolupráci s různými institucemi. Za zmínku stojí dlouholetá spolupráce s Výzkumným ústavem textilních strojů v Liberci, Vysokým učením technickým v Brně a v poslední době zejména spolupráce s místní Univerzitou Tomáše Bati ve Zlíně. Současný výrobní program společnosti Tajmak ZPS je orientován na export. Tam míří až 80% produkce. Vertikální i horizontální obráběcí centra a více vřetenové automaty tvoří absolutní světovou špičku. Udržet se na ní, to je příkaz každého dne a platí jediné. Co nejvíce zapojovat nejmodernější výdobytky techniky do běžné výrobní praxe. Konkurence je v tomto směru nemilosrdná a rozhodně nedává zlínským strojařům spát. Tajmak ZPS Zlín se snaží dlouhodobě uplatňovat ve své praxi výsledky nejmodernějších výzkumů, vědy a vývoje. Podařilo se nám zkrátit vývojový cyklus pro stavbu prototypu, podařilo se nám snížit náklady pro stavbu prototypu, podařilo se nám připravit lepší uživatelské prostředí pro zákazníka a to všechno díky tomu, že používáme inovační metody v konstrukci, výzkumu a vývoji obráběcích strojů. Světově uznávané výrobky společnosti Tajmak ZPS se uplatňují v nejnáročnějších průmyslových odvětvích na všech světových trzích. Získali si výbornou pověst pro svoje vysoké technické parametry, přesnost a spolehlivost. Propojení dlouholeté tradice, vysoké odbornosti a nejnovějších poznatků vědy a výzkumu aplikovaných do výrobní praxe přinášejí zlínským odborníkům nadále vysoké světové renomé. We'll be right back.